Vážení diváci, vítám vás u sledování prvního dílu z celkem pětidílné letní série na Metrobusu. Asi si říkáte, proč hned na úvod vidíte můj hrozný ksicht a slyšíte můj ještě hroznější hlas. No, je to z toho důvodu, že úvod na konferenci se nenatočil úplně podle mých představ a nechtěl jsem ho dávat hned na začátek letní série. Ale rozhodněte o tento úvod z konference nepřijdete, protože byl dobrý. Pojďme se nyní podívat, jak často tyto videa z konference budou vycházet. Měly by vycházet každý 14 dní a budeme se snažit mezi ně vkládat naše klasická videa, recenze, expresy a podobně. Nebudu to moc dlouho okecávat a pojďme se podívat na první prezentaci. Moje jméno je Václav a dnes tu jsem jako projektant ROPIDu pro Prahu 5. Dobrý den, mé jméno je Honza. Ahoj, já jsem Raf. Jmenuji se Adam Scheiner a již čtvrtým rokem jsem náměstkem primátora pro dopravu za Prahu Tobě. Mé jméno je Mudr Zdeněk Hřib a už čtvrtým rokem jsem pražským primátem. Mé jméno je Václav a dnes tu jsem jako projektant ROPIDu pro Prahu 5. Chci dokázat lidem, že snížit hluk a množství výfukových zplodin lze i jinak, než omezením počtu spojů. Tak já zde dnes přicházím s prezentací. A, tak. Tak možná nepřicházím. A proč nepřicházíš? Takže ještě jednou, já jsem dnes tady s prezentací týkající se jedné konkrétní linky, a to linky 105. Pro ty z vás, kteří vůbec neví, o co tady jde, když se řekne linka 105. 105 spojuje Smíchovské nádraží a po ulicích Nádražní, Strakonická a k Barrandovu z části Prahy 5 Starý Barrandov, kde obslouží největší část svých zastávek a pak se vrací zpátky přes Geologickou ulici. Pak se vrací zpátky přes... Tak nevrací, no. Ne, dobrý, já to nechám. To s tím nemá cenu. A pak se vrací zpět přes ulice, již jmenované Strakonickou a Nádražní. Během své jízdy, která trvá 20 minut, vystoupá až 200 metrů. Takže takový první bod, proč by právě 105 mohla být... elektrifikována buď jako elektrobus nebo jako trolejbus. Pojďme k samotné stavbě. Pokud bychom stavili trolejbusy, super, tak bychom mohli využít linku 129, o jejíž převedení na trolejbusy jsme vás informovali v konferenci, v kalendáři adventním v prosinci. Ale problém je, že 129 čerpá své přestávky v severním, naopak 105 v jižním obratišti. To by znamenalo potřebu sjednocení, což samozřejmě není takový problém. De facto rošády mezi těmito dvěma obratištěmi se dějí. Nějaký problém? Sjednocení těch, nebo rošády mezi těmito dvěma obratištěmi jsou de facto na ročním pořádku. Když se podíváte na samotnou mapu ještě jednou, kudy ta 105 jede, tak je tam jeden velký vykřičník, jelikož zde se 105 oddělí od linky 129. Musela by zde tady dojít zaprvé buď k vybudování rychlostní výhybky, což není úplně levná záležitost, a normální výhybka přece jenom na Strakonické na 30 úplně nechcete brzdit. Další variantou je vybudování takzvané trolejové splítky. To by znamenalo, že by se vůbec k žádné výhybce nemuselo dojít, nemusela by se žádná taková výhybka platit a prostě by se jenom jedna trolej oddělila. Třetí varianta, pokud bychom byli hodně líní, že pane náměstku,
tak můžeme samozřejmě zavést i elektrobusovou linku a to pak bychom k nějaké výhybce nebo k nějaké trolejové spíce vůbec nemuseli sahat. Pojďme se podívat do ulic, kde by nová trolejbusová či elektrobusová linka měla vést. Ulice Barandovská, zde je právě ten starý Barandov, to místo, kde je těch vil nejvíc. Takže to, že zde vybudujete jakoby nějakou trolejovou síť zavěšenou na soukromých domech, tak to vám tu petici se píšou snova a můžete se s nějakou trolejbusovou linkou jít klouzat. Stejně tak v případě, kdybychom zde vystavili sloupy, tak to se jako, myslíte si, že se jim to bude líbit? No nebude a s tímhle my musíme počítat, takže plánujeme vybudovat zavěšení trolejí na samotných lampách. Zde bude ale muset dojít k přeložení některých inženýrských sítí. Ulice Lumiérům, tam to jde trochu líp, tam čistě teoreticky můžeme vybudovat i ty sloupy, ale pořád musíte myslet na to, že je to zásah do ulice, kterou využívají lidé každý den a tak si ji úplně nechtějí měnit. Ale i na tohle my jsme mysleli a tak pokud naše linka uspěje, tak samozřejmě zrekonstruujeme celou ulici Lumiérů, jelikož dnes je to poměrně tankodrom. Na závěr bych chtěl říct, že 105 je jako linka pro za trolejování, trolejbusy či elektrobusy. Dobrá linka přece jenom jedním z největších aspektů se hodí právě ten reliéf té linky. Přece jenom 200 metrů nevystoupáte na každé lince za 20 minut. Takže to je ode mě vše. Já poprosím o slide dál. Já vám děkuji za pozornost. Ještě my děkujeme také za prezentaci. A já bych teda rovnou přistoupil k dotazům. Já teda si dovolím začít tady našima vzácnýma hostama, nebo vzácnými hosty. Máte nějaké dotazy k tomuto projektu? Děkuji, ono bohužel teďka ten slide zmizel, který tam byl naposled a měl tam zůstat. Já bych tu prezentaci taky ještě potřeboval. Máte pochopit. To nemusím Pardon. Říkat, to máte pochopit. Pardon, a jaký tam se to stává? Přesně tenhle ten. Tak. Já bych se chtěl zeptat, jak tedy vidíme autobus o délce, pokud vím, 10,5 metru, tak se chci zeptat, jaký typ trolejbusu, co se týče délky, si tam představujete a jestli se vůbec takový typ vyrábí dneska? To máte samozřejmě pravdu, že se takový typ ne... Samozřejmě. Že se takový typ nevyrábí, ale i s tím my počítáme. Jelikož naše linka musí mít i něco, co tam bude jezdit samozřejmě. A my čekáme samozřejmě na rozhodnutí rady, jestli dojde k výstavbě trolejbusové sítě, anebo té elektrobusové. A proto budujeme speciální vozidlo, teď bych tu prezentaci potřebovala dále, nemáme ho tu. Dál, když to půjdeme. Tady máme zdroje a když se posuneme ještě o jedno dál, ještě o jedno, tak zde je takový přiblížený snímek toho, jak takové vozidlo vypadá. To je vlajka Peru. Jestli chcete opravdu do tohoto, tak si vzpomeňte na naši diskuzi zhruba před měsícem, kdy jste do naší firmy přišel s tím, že se vám... Děkuji za odpověď. děkuji. Tak jestli máte někdo nějaké další dotazy? Tak ještě druhý vzácný host, pan primátor. Já bych vám předem rád, teda po prezentaci rád poděkoval, takovou odbornost jsem opravdu nečekal od našich projektantů, jsem rád, že takovou firmu máme i pod Prahou a akorát jsem tam úplně nepostřehnul ten důvod, proč preferujete jako pro prvotní trolejbusaci zrovna linku 105, kde bydlí dost málo našich voličů. Pane primátore, musíte myslet i na to, že
že budou volby. A no, to už právě, můžou být... Na to no, myslím. No, ale to už nemusí být vaši voliči po volbách. Možná bych teda ten začátek o dobrým projektantovi... Kdeže je vedoucí oddělení? To si pak probereme, jo? Dobře, děkuju za odpověď. Ještě jsme tady měli jeden dotaz. Se zeptám, mě inspirovaly tady na konci právě ty dva červené pruhy s tím bílým pruhem. A když jsem viděl na konci ten snímek toho vozidla, jak to bude s barevným provedením těch nových trolejbusů? No, právě, že to je to, co tady pan náměstek přerušil. Já to třeba rád dořeknu, že samozřejmě my jsme plánovali ten standardní vzhled, který se praktikoval dřív, takový ten ještě normální, hezký. Jenomže pak tady přišel pan náměstek k nám, řekl, že to teda ne a že to má vypadat takto. A bohužel... Jak bohužel? A bohu dík, ať se mi to říká nelehce. To prostě bude muset vypadat nějak takto. Neříká se mi to lehce. Já teda jenom tady panu kolegovi něco povím. Tady není vůbec nikdo zvědavý na to, co si myslíte. Myslete na prémě. No nic, jenom taková drobnější vsuvka. Každopádně my moc krát děkujeme ještě jednou za prezentaci. A já to nebudu opět zdržovat, rovnou můžeme pokračovat dál. Tak hlásí se někdo dobrovolně, že by už teď chtěl představit svůj velkolepý plán?